Thank you.
A pro tyhle kluky, ano, pohárky máme právě do druhou příčku, je třídě čtyři. Už se nesou. Takže počkáme, přeci jenom jsou to druzí pohár ve třídě čtyři, tak jedna krátká otázka po předání pohárů. Určitě musí přijít. Martine, rychlá otázka. Seděla Bohemka vašemu autu? Seděla, protože to jsou moc krásný, tak jsme si užívali, ale to teď není konce, jsme si neužívali. Tak to byla ta hnutí od středy rána do neděle do večera, a teď ten konec, to je hrozný, sorry. Ale jinak je krásný. Děkujeme moc, Martin Rada, Jaroslav Fugas a jejich vůz. Fiat 124 Avant RGT.